8 žen zápolilo v závodu na 15 km. Ve třetím ročníku šumavské třecítky Veronika Houtková vyhrála svoji kategorii. Veronika, jak se vám tady líbí? Co trať? Jaký to bylo? Bylo to úplně úžasný, výborný počasí, trať nádherná. Pořadatelé vybrali opravdu krásný úsek Šumavy. Moc hezký závod. Vy to tady máte ráda, že? Mám. Pocházím ze západních Čech, kousek od Plzně a Šumavu zbožňuji. Jezdíme docela pravidelně tam, takže krásný místo. Tak na viděnou při dalším ročníku šumavské třicítky. Jo, děkuji, určitě.